Všichni, já vás tam od dnešního videa, ve kterém si budeme vyrábět, což je jedna z mých nejoblíbenějších aktivit, a jdeme na to, protože já se těším už strašně dlouho. V dnešním videu vám tady ukážu jeden produkt, který vám prostě ukázat musím, protože kdybych to neudělala, tak bych si to vyčítala, protože jsou to 3D omalovánky, které vlastně vypadají takhle, a nebo i takhle a v dalších úplně šíleně moc provedeních, ale každopádně výsledný produkt potom vypadá teda takhle. A já abych vysvětlila na začátek teda nejdřív, co to je, než vám ukážu konkrétní příklady, tak je to edukativní hračka na procvičování prostorového vnímání a jemné motoriky. No a teď už, když jsem vám tak řekla, co to je, tak bych vám chtěla ještě v rychlosti říct, že já, když jsem teda chodila na střední pedagogickou školu a chodila jsem vlastně do školek anebo do družin na praxe a musela jsem mít výstupy, což znamená, že jsem musela celý ten den s dětmi vlastně dělat něco edukativního, ale zároveň hravou formou, tak bych si přála, kdybych tenhle ten produkt znala, protože to by mi úplně sama o sobě ulehčilo práci, protože nejen je to edukativní, ale je to zábavná forma. Takže mám tady třeba takhle úplně vlastně jenom složenou 3D omalovánku, což je teda vlastně takováhle skládačka a je to žirafa. No a pak tady mám i vymalovanou takovouhle kočičku, kterou jsem teda dělala, a můžete vidět, že vypadá trošičku jak náš Bohoušek. Mám tady také nevybarveného koně, jenom abyste se mohli podívat, jak teda vypadá, když je složený. Pak tady mám takovéhle prasátko, které jsem dělala neonovými barvami. A můžete vidět puntíkaté nohy a taky takhle rypáček vepředu. A pak tady mám, to se bude líbit klukům, to je jeden z mých nejoblíbenějších. A to je tenhle ten krokodýl, který má extrémně velké zuby, který má, když vás stiskne, tak to asi bolí, že? Možná malinko. No a ten, kdo mi tady teďka spadnul, tak to se jmenuje pan Pírko a je to můj plameňák. A tady můžete vidět, jaký má nádherný peří. No a má teda takovouhle mašličku. Abych vám teda vysvětlila, proč tady mám takhle různé vlastně formy neboli techniky vybarvování. Vy si to můžete jenom složit, nebo si to můžete i nějakým způsobem vybarvit, protože tenhle ten papír je vlastně přizpůsobený na jakékoliv různé techniky vybarvování, což znamená, že ho můžete vybarvit pastelkami, voskovkami, fixami, foukacími fixami, temperami, nebo cokoliv vás napadne, třeba jako já jsem tady nakonec přidala i pírka, přidala jsem i nalepovací očička, no a taky jsem mu dala takovýhle extra třpitivý kamínky na jeho křídla. A to je taky super věc, že on vlastně má ohýbací křídla, že jimi může jim mávat, to se mi líbí. Takže vlastně je to prostě úplně na vás, nikdo vám tady neříká, co přesně musíte dělat, protože je to prostě v podstatě takové DIY a vy si vyrobíte přesně od počátku podle svých představ, podle své kreativity a tak, jak by se to líbilo vám, což je super. No a samozřejmě já tady v dnešním videu jenom nekecám, dám na stranu všechny své kamarády, pan Pírko bude tady, tady bude pejsek a kočička. Tak a tadyhle můžete vidět nějaké sety. A já jsem se rozhodla, že v dnešním videu s vámi nějaké vyrobím. A to teda zjistíme za pochodu, takže máme tady chobotnici, plameňáka a opici. Takže plameňáka už jste mohli vidět. Ale docela mě teda zaujala ta chobotnice, to si nechám na straně, ta se mi... Máme tady slona, já miluju slony. Moje nejoblíbenější věc, kterou dělat v létě, je rozhodně jít do zoo. Nevím, jestli mě sledujete všichni na mém Instagramu, ale pokud ano, tak jste mohli vidět, že jsem byla dvakrát v zoo a hrozně moc jsem se tam užila, já miluju zoo. Jo a teď mě napadla ještě jedna věc, vlastně než vůbec se vrhneme do všeho toho. Určitě počkejte až na konec videa, protože v dnešním videu si taky společně vyhlásíme soutěž, ale neutíkejte na konec videa, protože přímo v průběhu videa se objeví soutěžní otázka, kterou budete muset znát na to, abyste mohli vlastně se zúčastnit té soutěže, což znamená, že když teďka přeskočíte celé video, nebudete znát odpověď do soutěže, takže být vámi tady zůstanu a prohlídnu si všechny další sety, které tady mám.
Takže tadyhle můžete vidět další set, kterým je prasátko a pejsek, pak je tady plameňák a opice, nebo netopír a kočička. A kočičku já jsem teda z tady toho už teda vyráběla. A tady máme naši žirafu. A zajímalo by mě, jak bychom ji pojmenovali. Pojmenovali bychom ji... dostala jsem pro ní super nápad a to je listožroutka. Takže naše žirafa se jmenuje listožroutka a pokud byste ji pojmenovali vy jinak, určitě mi to můžete na Instagramu dát vědět, protože moje jméno je moje jméno, ale vy určitě máte představy jiné. Každopádně tady máme koně, ovci a kozu. A máme tady poslední sety a to je Afrika a safari. No a co si představíte pod Afrikou? To je naprosto jasný, musí tam být slon, ale vidíte tam i další a to je velbloud. No a tadyhle v safari teda máme lva a krokodýla. A krokodýla už jste viděli, toho jsem vyráběla tady. Takže pokud by se vám líbil krokodýl, tak ho najdete v setu safari. Ale my si dneska vyrobíme, jak jsem říkala na začátku, slona a chobotnici. Tak jdeme na to. Nepadej. Ani nevíte, jaký bordel já tady v tom pokoji vždycky mám po natáčení. To ani nevíte. Takže tadyhle ten set 3D omalovánky a skládačky z papíru jsou nejenom vlastně 3D omalovánky, ale zároveň i omalovánky, protože tadyhle máte v každém balení je vždycky takovýhle sešítek, ve kterém máte omalovánky, což je dinosauří sekce, pak je tady zvířátková nějaká cirkusová sekce a pak tady máme klasicky nějaký statek a pak tady máme jednorožce. A další, co tu je, tak je teda ta šablona se všemi kousky na skládání toho slona. A já nevím, jakými barvami bych ho měla udělat. Možná víte, co já udělám klasického slona a použiju na něj svoje fixy, protože já jsem dostala takovýhle mega balení fixek od mamky, takže na to se mi hodí všechno, protože já tady mám 2, 4, 6, 7, 8, 9 druhů šedé barvy, takže já se můžu opravdu vybírat. Takže já jsem se teďka vyzkoušela 4 druhy šedé a vybrala jsem si tu poslední, což je taková již odstín, není spíš do modra, ale do hněda. Takovou mám radši a takovou si myslím, že i sloni mají radši, neboli víc jim sluší. Tak a já celého toho slona teda vybarvím touhletou šedou barvou. Vy si můžete vybrat, jestli si toho slona třeba nejdřív složíte a potom vybarvíte, a nebo jestli si ho nejdřív vybarvíte a potom složíte. Já to dělám tímhle tím způsobem, že nejdřív vybarvuju a potom skládám, protože jak můžete vidět, já můžu přetahovat, jak se mi jenom zlíbí. Tak to bych měla jednu stranu slona, ale tadyhle mám druhou stranu slona, kterou vybarvím úplně stejně. Abychom měli obě dvě strany slona, pak tady máme teda hlavu, kde budou očička a udělám trošku růžové tváře a asi možná udělám i růžové uši, to si ještě nejsem jistá, to uvidíme. A pak samozřejmě na šedu musím obarvit celé břicho a záda a potom tady máme nohy. Mám vybarveno, což znamená, že jenom takhle vytlačím ven všechny části slona. Návody k tomu, jak složit vaše zvířátko, najdete na druhé straně obalu, který jste rozbalili. A já se tady podívám, že potřebuji jako první najít břicho. Hlavu dám takhle k hlavě. A nejlepší na tom všem je, že nepotřebujete ani nůžky, ani lepidlo. A teď vám chci ukázat jednu věc. Vy tady máte takhle vyznačený ohyb, na té druhé straně není, což znamená, že tam na té straně, kde je,
tak od této vlastně ohnout dozadu. A takhle to udělám úplně na všech nohách. A poslední kus, který nám zbývá tam přidat, tak je hlava. Tady můžete vidět, jak já jsem udělala oči, uši a tykly. A takhle můj slon vypadá ze stran a takhle ze předu, kde má i teda ty oči. No a vy si ho samozřejmě můžete udělat, jak vy chcete, takže tohle je první výtvar dnešního videa a jdeme se vrhnout na druhou věc, kterou jsem se rozhodla udělat, a to teda bude tam chobotnice. No a já si myslím, že už je ten čas, abych vám řekla první otázku pro soutěž, kterou potřebujete vědět, a to je ta, že plameňák se skládá ze 7 částí, což znamená, že když si budete chtít vyrobit plameňáka, tak ho budete skládat ze 7 částí. No a tuhle věc si zapamatujte, protože tu budete potřebovat do soutěže. Tak, tadyhle opět můžeme vidět omalovánky, tady můžeme vidět všechny návody, tady je naše chobotnice. A já si jdu, nemusím ji ani hledat, protože ona je hned jako první. A teď mě napadla taky ještě jedna věc, kterou bych vám mohla říct, která nevím, jestli tak je, ale mě to napadlo, že vy z tohohle z toho můžete vlastně nemít jenom tu věc a pak ten papír vyhodit, ale vy si z toho můžete udělat svoji vlastní šablonu, že když se budete chtít třeba nakreslit slona, tak tadyhle už máte jasně hlavu s chobotem a s břichem, můžete si obkreslit i nohy, můžete vlastně s tím dělat úplně cokoliv budete chtít, takže to byla taková zajímavost. No a já jdu na chobotnici a víte co, já jsem se rozhodla udělat ne takovou standardní růžovou chobotnici, ale já jsem si rozhodla udělat zeleno-modrou chobotnici. A teď jsem si všimla, že já tady mám vlastně i tyhle ty voskovky, tak já možná přeci jenom použiju voskovky, protože s nimi je to velká zábava. A mám tady takhle neonové barvy, takže mám tady i neonovou modrou a zelenou. Budeme potřebovat černou na oko. Jednodušší, protože já jsem přece jenom použila 2 barvy a ty voskovky se krásně roztírají a tady můžete teda vidět, že jsem si udělala oči. No a teď to opět všechno vydloubu a uvidíme, jak nám to půjde složit. Máme tady 8 chapadel, což je docela dost. Tak, podívám se, co nám říká návod. Takže návod říká, že mám složit tyhle ty 2 kolečka k sobě. Ano, mám. Potom mám přehnout všechna chapadla na půl, jak jsem říkala, tam, kde je ohyb, tak od něj to přehnout dozadu, což je úplně jednoduchý, to zvládne každý. Budeme dávat chapadla k sobě. Tak jo, já mám teda hotovo, zvládla jsem to úplně suprově a tadyhle teda můžete takhle vidět, jak ta chobotnice vypadá, že má i takhle hezky vystouplá očka nahoru a kolem dokola teda vypadá takhle. Dávala jsem obchapadlíčko, což znamená teda zelená, modrá, zelená, modrá, zelená, modrá, aby to dávalo taky trošičku smysl. No a tím jsem teda vytvořila druhou a poslední věc v dnešním videu. V dnešním videu jsme si vyrobili úžasného slona a takovouhle zelenomodrou chobotnici. No a abych už se dostala k té soutěži, tak se bude soutěžit o 20 setů 3D omalovánek podle vašeho vlastního výběru. Podmínka číslo 1 je se podívat na www.3domalovanky.cz/soutěž. Máte odkaz i dole v popisku videa a vybrat si tam jakýkoliv set, který se vám líbí. Za druhé, odpovědět na otázku, kterou jste slyšeli v tomhle videu, byla zhruba někde v polovině, nebudu úplně prozrazovat, takže určitě byste se měli podívat, kdo jste náhodou přeskočil, tak na tohle video znova. A třetí otázka je opět na té stejné stránce, kterou máte dole v popisku videa, zjistit,
kolik zvířecích setů 3D omalovánky mají. A všechny tyhle ty tři odpovědi na otázky napište na můj e-mail lea.soutěž@seznam.cz. Samozřejmě nejdřív po tom, co se poradíte s rodiči a oni vám to dovolí, protože tahle ta soutěž potom bude vyžadovat vaši adresu. Pokud vyhrajete, tak 3D omalovánkám budete muset zaslat svoji adresu, kam oni vám výhru pošlou. Takže nejdřív se zeptejte rodičů, potom zjistěte odpovědi na všechny tři otázky a potom je napište na můj e-mail. Tohle už bude ode mě všechno. Já a plameňák Pírko se s váma loučíme. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa a ahoj!